Vítejte u dalšího streamu o počítačích. Už se nebezpečně blížíme stovce, nevím, co je teďka nějaká 95, 6, něco takového. Na sedmička dokonce už, něco takového. Takže zanedlouho bude nějaký jubilejní stýl. A nevím teda, nevím, co uděláme, když tak, kdyby vás napadalo něco, co zajímavého na tom streamu o počítačích udělat, tak mi to napište do chatu. Přijímám návrhy. Takže informace, co vznikly od minula. Minulý stream o počítačích byl před 14 dny, a teda ne před 14 dny, právě že přeskočil těch 14 dní, takže máme více novinek. Důležité informace jsou, za zhruba 1,5 týdne, nebo za zhruba týden, bude Computex. Computex bude pouze online, zatímco za normálních okolností je to, myslím, že to je na Tajvanu, a je to konference, která se koná každý rok, a je to takováhle technologická. Tak letos bude, ale bude jenom online. Co tam očekáváme za nějaké oznámení? Mě asi nejvíc zajímá, co tam řekne AMDčko, protože AMDčko za poslední dobu to moc zajímavého neříkalo. Jako poslední věc byly tak jako normální velký Ryzeny před zhruba rokem. A potom nějaký grafický karty, ale ty přišly do doby, kdy stejně prakticky nejsou dostupný, takže to prakticky neexistuje. Takže AMDčko zhruba rok už nebyla žádná pořádná novinka, jo, byly epiky. Tak já očekávám, že by snad konečně už mohly přijít ty Threadripper 5000 a předtím, než začal stream, tak jednak jsem tady, no, to možná ukážu, tam vidíte, jak se stříhávám video ze Subnautiky. Dneska jsem dohrál Subnautiku 2. Pokud by vás to zajímalo, jste na YouTube, tak do popisu videa nebo do komentářů videa připnu odkaz na celý playlist Subnautiky 2 i Subnautiky 1. Je to hra, která se mě fakt líbí. Mimochodem jsem to podle minule říkal, než to budu streamovat. Neříkal, to je jedno. Tak na to se můžete podívat. No a právě jsme na to přišli tak, že mám 64 GB rámky a když jsem tady zpracoval s tím videem, tak bylo využité téměř 64 GB rámky, tak jsem říkal, že ano, upgrade operační paměti plánu, přestože to v naprosté většině případů nepotřebuji. Za normálních okolností mám využité teďka nějaký 24, normálně mám kolem 30 plus minus 5 GB. Ale právě když takhle tam hodím nějaký velký video, tak se běžně dostávám na celý limit těch 64 GB, tak kde bych měl víc, tak by to bylo dobrý. A to právě plánu udělat s tím, že budu upgradeovat procesor. Určitě ten můj procesor nějakým způsobem můj počítač brzdí, je to Threadripper první generace, tak já doufám, že konečně vyjdou ty Threadrippery nejnovější generace, předpokládám, že to budou Threadripper 5000, který budou mít právě Zen 3 architekturu. A jestliže vyjdou, tak na ně upgradeu. Uvidím, jaký budou ceny. Uvidím, jaký budou ceny, no. Úplně se mi nechce dávat přes 50 tisíc za 32-jádrový Threadripper. Bojím se, že to tak skutečně bude. Takže trošku jsem na to připravený a zároveň se mi do toho moc nechce. Ale tenhle ten upgrade prostě musím udělat. Už cítím, že ten procesor, ačkoliv má 16 jader, tak mi v nějakých okamžicích už trošku brzdí i třeba při té práci s videem. Tak dále, co očekáváme od AMDčka, je pravděpodobně nějaký informace o FSR, což je nějaký Fidelity XT nebo XR Super Sampling Resolution, něco takového. Vlastně je to obdoba toho, co znáte pod názvem DLSS, Deep Learning Super Sampling od NVIDIA, takže je to nějaká nová forma vyhlazování. Nevíme úplně přesné informace, ale stejně technologický a marketingový žvásty jsou celkem jedno, jde o to, jak to potom bude fungovat v reálných hrách. Dále, o čem se tak nějak začíná proslýchat, je uvedení RTX 3070 Ti a 3080 Ti. O 3080 Ti už 3/4 roku předpokládáme, že vyjde něco takového, myslím, že minule jsem o tom mluvil, pravděpodobně to bude něco velmi blízký 3090 s 12 GB paměti, 3070 pravděpodobně zase bude něco blízko pod 3080 Ti. A asi by celkem dávalo smysl, když AMDčko na Computexu bude takhle říkat, jo, my tady máme něco s grafickýma kartama, tak Nvidia, aby se o ní taky slyšel, tak řekne, jo, my tady plánujeme uvést nový grafický karty. Jako vždycky, netušíme, jak to bude s dostupností.
Co jsem tak nějak slyšel, že Nvidia plánuje vydat verze grafických karet, které budou mít snížený výkon pro těžbu kryptoměn, konkrétně Ethera, a jednak 3060 Ti, možná že 3060, tak ty už to mají, ale nebo ty o to se snažili, aby to měli, a teďko prej by měly vyjít i některé tyhle ty karty jako 3080 a tak, které by to taky měly mít. A prej by to mohlo být tak, že ty karty, které jsou doposud na trhu, tak Nvidia je nechá všechny prodat a zatím nedistribuuje další, ty nový. A poté, co bude všechno vyprodaný, tak by na trh mohla přijít nějaká trošku větší vlna těch grafických karet se sníženým výkonem pro Ethereum, což by bylo dobrý pro normální uživatele počítačů, protože pravděpodobně pro lidi, kteří se snaží zbohatnout na kryptoměnách, by to nemuselo být tak zajímavý, zatímco pro normální uživatele by to snad nemělo mít žádný nevýhody. Takže to by mohlo být dobrý, že by se to mohlo dostat v trošku větším množství mezi lidi. Všechno jsou to předpoklady, je možný, že větší množství bude znamenat, že do České republiky jich nepřijde 10, ale přijde jich 30, to pořád zdaleka nepokryje poptávku. Uvidíme. Dále bude konference Hotchips, to už je celkem za další dobu, to je každý rok a myslím, že loni buď vůbec nebyla, nebo byla zase jenom online, a jsou tam celkem zajímavé informace právě od různých výrobců čipů, nejen Intelu, AMDčka, ale i od nich, ale i od nějakých trošku obskurnějších věcí, který normálně lidi úplně neřeší, že to není do vlastních počítačů. Takže třeba nějaký Google, respektive YouTube, tam bude mít nějaký akcelerátory pro konverzi videí. Jakože když uploadnete, dejme tomu něco ve Full High Definition, aby jak se to udělá, že to video si můžete přehrát i v těch menších rozlišeních a tak. Takže na tohle to má nějaký specializovaný akcelerátory. Dále máme nějaké informace od AMDčka o Radeonu 6600, 6600 XT, to nejsou ještě oficiální informace, takže berte to s rezervou. Vypadá to, že by měli mít 8 GB paměti, což je dobrý, to je hodně slušný na zahrání prakticky čehokoliv. Takže to vypadá, že AMDčko teďko v poslední době celkem útočí do tou větší kapacitou paměti. Doufejme, že to bude mít i slušnou cenu, slušný výkon a především, že to bude aspoň nějak trošku reálně dostupný. Další informace, které se trošičku zpřesňují, je o soketu AM5. O tomhle tom jako taky už se dá předpokládat roky a roky, že něco takového přijde. Velmi pravděpodobně to bude používat DDR5 paměti pro to AM5. Takovýmhle způsobem AMDčko to vždycky pomenovává. Přijde DDR4, je to AM4. Přijde DDR3, je to AM3. Tak AM5 se dá předpokládat, že bude se DDR5. Zajímavá věc je, že by to mělo být LGA. To znamená, že to bude vypadat ten soket, jako vypadají v současnosti sokety Intelu, nebo případně Threadripper taky. To znamená, že ty kontakty, ty ohebný, řekněme, drátky, ty jsou na straně základní desky, nejsou na straně procesoru. Že procesor na sobě bude mít jenom plošky. To je podle mě dobrý, protože například sundavání chladiče u AMDčka v současnosti, tím, že ten procesor tam není držený, ale že tam je jenom v zásadě držený třením těch nožiček, a není tam držený žádnou samostatnou sponou, tak hrozí, že když sundáváte chladič, že ten procesor nějakým způsobem vyhnete a ohnete nožičky, to je blbý. Takže řekl bych, že z pohledu bezpečnosti instalace je to krok dobrým směrem. A trošku, já nevím, jestli to, možná, že to je trošku zajímavá informace, že ze začátku asi to bude mít jenom PCI Express 4.0. Proč říkám jenom? Přestože stejně v současnosti není moc věcí, které by rychlost PCI Express 4.0 využilo. Ono totiž už je prakticky hotový PCI Express 5.0 a očekává se, že serverové platformy, které přijdou v nejbližší době, nevím, jestli to bude na konci tohoto roku, na začátku příštího roku, už právě přijdou s PCI Express 5.0. A v serverech tam je to obzvlášť potřeba, protože když jste schopný do nějakého slotu místo 200 gigabitové síťovky dát 40 gigabitovou síťovku, je to zajímavý. Pro normální uživatele ten zatím není takovýhle rychlost má omezený vůbec. Takže tak. Ale jo, a měl by to být. Já si úplně nepamatuju to číslo o počtu pinů, ale mělo by tam dojít k celkem výraznému nárůstu pinů, ale nepamatuju si to číslo z hlavy. Dále Intel Alder Lake, o tom už jsme taky mluvili, bude to socket 1700,
ty informace, které jsem slyšel, zatím jsou trošičku rozporuplný. Vypadá to, že je možný, že to nejdřív přijde z DDR, že to asi bude mít v sobě paměťový řadič pro DDR4 i DDR5 paměti. A je možný, to bude záležet, kdy přesně to bude uvedený, jestli to budou celkem hnát a vyjdou letos, tak pravděpodobně by mohly mít nějaký základní desky pro DDR4 paměti, ale velmi pravděpodobně už během příštího roku začnou vycházet desky pro DDR5 paměti. Tohle to bude trošičku náročnější období v tom smyslu, že bude docházet ke změnám celkem více věcí. Jednak ten DDR5 a jednak, jak se hned podíváme trošičku níž, ten ATX 12V, tak by mohlo dojít k trošičku překotný změně, která není kompatibilní s ostatníma věcma. Takže tohle to se uvidí. Dále to bude mít tu konfiguraci Big Little, neboli budou tam nestejně velký, nestejně výkonný jádra procesorový. V současnosti je to tak, že všechny jádra v normálních stolních počítačích jsou stejný, zatímco třeba v mobilních čipech, tam už je to nějakou dobu takový, že tam jsou nějaký silnější jádra, který mají větší spotřebu, a nějaký slabší jádra, který mají nízkou spotřebu. Ale a se starají o nějaké věci, které nejsou moc podstatné, co já vím, třeba o chod času se může starat nějaký slabý jádro, proti tomu, když pustíte hru, tak se tak budou silný jádra a líp se tím takhle rozděluje spotřeba. Tak právě tyhle ty procesory Intelu, o nich se očekává, že by měly 8 velkých jader, 8 malých jader a bude celkem záležet na tom, jakým způsobem Microsoft tohleto zpracuje v tom operačním systému a v tom rozdělování vláken, kde se co bude počítat. Protože i v současnosti, když máte 32-jádrový procesor, tak Windowsy trošku nevědějí. V současnosti je to lepší, než to bylo třeba u Threadripperu druhé generace, tam těch 32-jádrový. Tam skutečně Windowsy hodně nevěděli. Teďko jednak Threadrippery změnili svoji architekturu, už tam je jedno komunikační jádro, takže procesor se stará o trošku víc věcí a Windowsy o to zas tak moc nekecaj, ale když to budou úplně jiný jádra, tak to bude asi zásadní, takže tohleto by mohlo určitě způsobovat nějaký problémy a řekl bych, že bude chvíli trvat, než to Microsoft spolu s Intelem nějakým způsobem vyladí a je velmi pravděpodobný, že v nějaký další generaci AMDčkových procesorů i AMDčko přijde s takovouhle konfigurací výkonnějších a úspornějších jader. Řekl bych, že je dobrý, když jeden od druhého přejímají dobré věci. Takže pokud Intel bude mít chiplety, což v Alder Lakeu by taky mohlo být, je to dobrý. Pokud AMDčko přejme Big Little od Intelu, je to dobrý. No a další věc je právě to ATX 12V. V zásadě v současnosti zdroje poskytují vícero napětí. Mají vícero jednotlivých kabelů. Mají tam zem plus 12V, minus 12V, 5V, 3,3V. A tato myšlenka, kterou prosazuje hlavně Intel teďko, je o tom, že by zdroje byly pouze 12V, což především v klidové situaci by přineslo úsporu energie a byly by jednodušší zdroje. Na druhou stranu by byly trošičku náročnější vyrobit základní desky. Uvidíme, jak se tohleto prosadí. Zatím jsem neslyšel nic o tom, že by AMDčko do něčeho takového šlo, takže asi to bude tak, že Intel se to tu a tam bude snažit prosazovat a pokud se to nějakým způsobem uchytí, tak by mě nepřekvapilo, pokud to bude mít výhody ve spotřebě, že na něco takového přijde i AMDčko. Asi si nemyslím, že by to bylo něco, co by nás muselo úplně v roce 2022 trápit. Ale pravděpodobně se nějaký takovýhle zdroj a základní desky objeví. Mimochodem některý velký výrobci, nějaký Deli a tak ty s těma 12V zdrojema už nějakou dobu pracujou. Ono to pro ně pravděpodobně bude i výhodnější. Potom ještě Intel zase říká, my jsme tady taky, ten se svýma grafickýma kartama DG2 a jako dokud to nebude mezi lidma a nebudeme znát výkon a kompatibilitu a stabilitu, nemá smysl o tom nic víc říkat. Potom jsou tady, jo, tohle to jsou v zásadě zopakování toho, co by mohlo nastat v roce 2022. A to jsou většina těch věcí, co jsem teď už říkal. DDR5 paměti, mimochodem už řada výrobců Kingston a Corsair, myslím, už potvrdili, že DDR5 paměti uvedou na trh už v roce 2021.
Takže velmi pravděpodobně by to mohlo umožňovat, pokud Alder Lake skutečně vyjde letos, což taky jistě u Intelu v současnosti není jasný, jestli půl roku sem, půl roku tam, možná něco úplně nevyjde, tak já bych řekl, že Alder Lake vyjde buď koncem roku, nebo začátkem příštího roku, takže je možný, že už s tím uvedením intelovské platformy budou i na TrueDDR5 paměti, který k tomu budete moct osadit. Jako je to, jako to bylo i u těch přechodů na předchozí generace z DDR2 na DDR3 a z DDR3 na DDR4, tak většinou je to tak, že lepší paměti té dosluhující generace jsou lepší než ty nově příchozí paměti nové generace. Takže nemusí vás trápit, že dejme tomu budete mít DDR4 paměti na Alder Lake, obzvlášť takhle na začátku. Je teoreticky možný, že když si pořídíte DDR5 platformu a teďko ze začátku budou paměti nic moc, ale třeba za 2 roky budete upgradeovat, že už vám to umožní nějaký trošičku nárůst. Obecně s výkonem paměti a výkonem paměti v různých programech je to různě. Někde to nehraje žádnou roli, někde to nějakou roli může přinést. Já bych řekl, nebuďte smutný, pokud nebudete mít DDR5 paměti. Já uvidím, jak moc to bude reálný a jakmile to bude reálný, tak celkem budu tlačit tyhle ty nový standardy. Řekl bych, že tohle je jedna z věcí, se kterou jsem celkem spokojený, že když přijde nějaký nový standard, typu když přišly NVMe SSDčka, tak jsem je celkem rychle dával. PCI Express 4 SSDčka, tak jsem je celkem rychle dával. DDR5, když přijde, řekl bych, že celkem rychle budu dávat. Když byly uvedeny 32 GB paměti, tak je rychle dávám. Takže ono to možná z pohledu zákazníka vypadá jako, že to je něco zbytečného, ale když za 7 let budete řešit, že chcete třeba upgradenout operační paměť a díky tomu, že jsem tam dal větší paměti, budete mít sloty navíc, takže vám bude stačit jenom přidat paměti a nebudete muset zase vyhodit peníze z okna za ty staré paměti, tak to možná oceníte. Další věc, o které se mluví, je tady CXL. Já se sakra nepamatuju, jak se to, co to je za zkratku, to si nepamatuju. Myslím, že to XE Express. Je to nějaký protokol, který bude fungovat přes PCI Express 5 ty sběrnice a umožní různý fígle, který asi zpočátku budou využitý spíš v serverech, ale je možný, že za pár let se dostanou i do stolních počítačů. V zásadě to umožňuje různý sdílení paměti z jednoho zařízení do druhého zařízení a používání persistentních pamětí, jakože, jak se jmenuje, NVDIMM se jmenujou, a přistupování jednoho zařízení do paměti druhého zařízení, mělo by to být celkově rychlejší. Takže tohle to bude věc, kterou asi trošku budu sledovat, ale to bude věc, která pravděpodobně nebude úplně zásadní ve světě stolních počítačů. A o ATX 12V jsem se už bavil. Tak, snad jsem řekl všechny tyhle ty novinky. Teď jedeme na dotazy v chatu. Napravo nahoře je odpočet, po jaký době určitě přestanu přijímat dotazy, takže po té, co dojde čas a ještě třeba nebudu mít přečtený všechny dotazy, tak dám chat do sub only mode, aby už nechodil další. Ano, na začátku nefungoval zvuk, už funguje. Co děláš na pozadí? To jsem říkal jednak před streamem a i jsem to teďko trošičku zmínil, bylo to tím, že jsem nějaký asi 60 GB soubor dal do premiéry a ona si ho schroustávala, tak využívala hodně paměti. Zdravím, všechny zdravím. Ahoj, tak jsem konečně tak po půl roce zase stihnul stream. Tak to je super. Trošku mimo téma, chtěl bych se zeptat, kdy budeš hrát, natáčet Kingdom Come Deliverance. Já jsem o tom teďko nedávno přemýšlel a řekl bych, protože vypadá to, že bude celkem jako poloficiální čeština, jakože mluvená čeština, tak bych řekl, že asi počkám na tu češtinu. Asi tak. Nevím, jestli to bude za rok. Za rok a půl, za 2 roky, za půl roku, nevím. Ale jako když už teďko je takhle zcela reálný, že se na tom fakt bude pracovat, nebo už se na tom nějakým způsobem pracuje, tak bych řekl, že zahrát si tu hru v češtině bude dobrý. U příběhové hry je to určitě dobrý. Chtěl by to 28 GB ramky, jop. AMD jsem koukal, že z PCI Express 5.0 by mělo mít pouze pro serverový využití zatím a pro stolní počítače zatím nebude kvůli prodražení ceny desek, co jsem četl. Nevím, jak moc to bude kvůli ceně, asi to bude i kvůli ceně. No, každopádně dneska 95. díl, jo. Tak ještě, kolik to je? To je tak jako za 3 měsíce, takže někdy třeba o prázdninách, na konci prázdnin by mohl být stejný díl. To bude muset vymyslet něco strašně zajímavého. Doufám, že dál jsou uvedený nějaký návrhy.
No jinak na těch serverových deskách, to je právě to, co jsem říkal. Tam čím víc máte výkonu, tím je to pro vás lepší. Zatímco, protože jste schopný, dejme tomu, místo 10 virtuálních serverů jich používat 15, pokud máte něco o polovinu rychlejší. Zatímco normální uživatel, když bude mít možnost mít SSDčko místo 7 GB za sekundu, 14 GB za sekundu, jemu je to jedno, protože normální člověk nebude kopírovat 200 GB soubory, kde by mu šlo o to, že to bude o pár sekund rychlejší. Na jubilejním streamu by si mohl postavit počítač, to bych třeba rád viděl. To bych teoreticky mohl. Já to asi nechci zakřiknout, ale řekl bych, že někdy příští měsíc, neboli co to je, červen, jún, by mohlo být video z 64-jádrovýho Threadripperu. Pravděpodobně, jako ta stavba, ta bude zase celkem dost opakující se, je to celkem standardní konfigurace, ale mohly by tam být nějaký testy o tom, jak moc Windowsy zvládají adresovat 128 vláken, protože, já vám to radši zopakuju, Windowsy mají něco, čemu říkají skupiny procesorů, a ty skupiny procesorů můžou mít maximálně 64 výpočetních vláken. Neboli když máte procesor nebo procesory, který mají dohromady víc než 64 vláken, tak ono je to rozdělí na dvě stejně velké skupiny procesorů. Takže například, když jsem před, já nevím, třema lety stavil procesor s dvěma 24-jádrovýma 48-vláknovýma Threadripperama, to znamená dohromady 96 vláken, tak to ve Windowsích bylo zobrazené jako dvě skupiny procesorů. A programy, které neumí adresovat obě dvě skupiny procesorů, tak jsou omezený v zásadě výkonem pouze na tu jednu polovinu. Tak tohle to je věc, která se právě vyskytuje i u 64-jádrovýho 128-vláknovýho Threadripperu. A já schválně udělám nějaký testy, kde to je omezující, kde bude lepší vypnout ten v uvozovkách hyperthreading. Řekl bych, že to bude hodně zajímavý, to mě bude zajímat. Takže asi to bude trošičku víc práce, co se týká benchmarkování, potom sestříhání, ale řekl bych, že by to mohlo být zajímavý. No a já předpokládám, jako já fakt doufám, že teďko v zásadě za nějakých těch 10 dní nebo něco takového AMDčko řekne, jo, nový Threadrippery vyjdou o prázdninách. A tím pádem tohle to bude jeden z posledních počítačů s dosavadníma Threadripperama a nový Threadrippery ty přijdou potom. Kup komponenty do nový části tvojí počítaču a slož ho na tom streamu. To možná nemusí být úplně špatný nápad, že bych ten upgrade mýho počítače, pořád bude záležet na tom, jestli ty Threadrippery skutečně už budou, jestli už budou skutečně na trhu v tu dobu. Ale to by možná nemusel být úplně špatný nápad, že bych udělal stream. To by nebyl úplně stream o počítači, by byl prostě stream, kde bych skládal počítač. To by nemusel být úplně špatný. To by se líbilo, třeba základní taktování procesoru, jak postupovat, čím podrobněji, tím lépe. Samozřejmě chápu, že to je tvoje know-how, záleží to na tobě, jak moc by bylo podrobný, nebo jak vůbec. Ale v současnosti je taktování už celkem omezená záležitost, protože řada procesorů je hnaná dost blízko svého reálného maxima. Dřívá věc to bylo tak, svůj první takový celkem pokročilý procesor, co to bylo, Core 2 Duo E6300 nebo 6300E, tak jak se to jmenovalo, tak ten jsem přetaktoval z 1,8 GHz na dvojnásobek, na nějakých 3,7. Což teď už není možný, protože jak je slušná konkurence mezi AMDčkem a Intelem, tak oba se snaží uvést co nejvýkonnější procesor, což je výborný pro zákazníky. Na druhou stranu tím pádem nenechávají moc výkonu na 100. Takže v současnosti přetaktování procesorů asi největší dává smysl, dejme tomu, u těch Threadripperů, který mají relativně nízkou tu všejádrovou frekvenci. Takže pokud máte všejádrovou zátěž a jste schopný to uchladit, tak tam vám to přetaktování může dát, co já vím, 10-15% výkonu navíc, bude záležet, jak na tom v čem. Ale u běžných procesorů pro uživatele, tam bych řekl, že ten nárůst výkonu už je v současnosti celkem malej, a to jenom ve všejádrovém výkonu, jakože třeba 5%. Bohužel přetaktování je něco, co v poslední době celkem dost utrpělo tím, jak je naštěstí dobrá konkurence mezi těma výrobcema. Takže v zásadě přetaktování je teďko změnit násobič na všech jádrech a potom hledat napětí, se kterým to je stabilní, případně se kterým se to nepřehrývá, něco takového. Ahoj, mám i5, 9600, 16 GB ramky, 2070,
Proč je tady nějaký, já nechci, ať je tam nějaká ikonka. Chtěl bych upgrade na i9-9900. Chci se sepsat, poznám to nějak na výkonu ve hrách, nebo si mám spíš koupit grafiku, kterou nejde sehnat? Tak asi tak, no. co to je? 9600K, to je 4-jádrový procesor ještě, nebo už 6? To už je 6-jádrový procesor. Hele, 6 jader by měl být pro úplně naprostou většinu her v pohodě. Takže tohle je 8-jádrový procesor, že jo? Takže tam si nemyslím, že bys docílil obecně ve hrách nějakého nárůstu. Dejme tomu, kdyby si zároveň s tím chtěl nahrávat nebo streamovat nebo něco takového, tak ty jádra a vlákna navíc by ti pomohly. Ale pokud to máš pro samotné hry, tak to nemá smysl. A jak už si psal o té grafické kartě, v současnosti nejsou k dispozici. Takže tak. Ale jinak ta grafická karta ta tě pomůže víc. Jak vidíš, co tvůj upgrade? Platí zatím ještě dva počítače, jeden herní, jeden pracovní, co už ještě a render? Ano, přesně tak. Jako já to vidím tak, že jakmile vyjdou nový procesory, ty Threadrippery, tak si pořídím v zásadě nový počítač, celkem komplet, a grafickou kartu z dosavadního počítače dám do nového počítače. Takže bude nový počítač a to je do původního počítače, tam dám nějakou asi slaboučkou grafickou kartu a budu tenhle ten počítač používat jako nějaký jednak data server a možná, že ještě něco dalšího. On má přece jenom velmi vysoký výkon. Tohle to ještě uvidím, jestli třeba tohleto datové úložiště nepřesunu na ten ještě starší základ počítače, co jsem měl, který byl tuším 6-jádrový, tak jako to by pro samotné sdílení souborů a dejme tomu stahování něčeho mohlo stačit. Uvidíme. Tím pádem bych zase musel vymyslet, co s tou Threadripperovou deskou, jestli to prodám nebo co. Tak jsem o tom uvažoval, mám to samý jako ten 370. Ten rozdíl nebude tolik, záleží na hře, spíš počkal na grafiku. Jako procesor tohleto je úplně v pohodě. Už dávno obešli tohle snižování hashrateu, takže je to na nic. No oni to obešli, ale právě ty grafické karty, které teď budou nově vydávat, ty by měly mít přímo nějaký rozdíl v křemíku, takže by to asi mělo být nějak míň obejitelný. Hele, uvidíme. Je to něco, čím já se vůbec nezabývám. Doufám, že pro normální uživatele grafických karet, pro normální uživatele počítačů bude dostatek grafických karet, jako to bývalo dřív, a nic jiného než doufání, já s tím udělat nemůžu. Oni jsou na trhu nějaké karty? Prakticky ne. 3060 Ti měly softwarové omezení, údajně mají mít hardwarové omezení, přesně tak. Zatím to známe dvě firmy, že takové karty budou mít na 50% vtěžení. Jestli to reakce na mě, to nevím. How long? Softwarové omezení se obešlo na snížení hashrateu, to víme. Hele, dochází otázky, pište otázky. Vím, že to obešly 3 dny a bylo hotovo. No, mám byl i nějaký problém, že Nvidia potom vydala svůj vlastní ovladač, nějakou betu, kde tato omezení nebylo. Neboli tato ovladač lidi můžou používat a je to. Taky nová deska bude potřeba, jestli bude štít lepší procesor. Jestli se bavíš pořád o tomhle tom, kde to bylo, 9600K, já už nevím, kde to bylo. To 9600K, 9900K, k tomu by nemělo být potřeba lepší základní deska. Doprodej Nvidia karet, 1718 pinů, myslím, že to bylo na AM5, no. Jako to bylo u Skylake, některé desky byly DDR3 a některé DDR4. Ono je to tak velmi často, jako dokonce někdy je to i tak, že je základní deska, která má na sobě i DDR3, i DDR4 sloty. Jenom je to potom omezený tím, že můžete používat pouze jedny ty paměti zároveň. Prostě buď jenom DDR3, nebo jenom DDR4. Ale to bývají hodně jako specifické věci, které zase nemají žádnou výhodu. Moc nemají výhodu. No to zase nemá výhodu. Takže uvidíme. Jak to vypadá s grafikama, kdyby se mohla zlepšit dostupnost na trhu? Hele, vůbec netuším. Je teoreticky možný, že Nvidia teďko na tom Computexu řekne,
Jemu teďko, jak vyjdou tyhle ty grafické karty, tak s tím zároveň plánujeme uvolnit 100 tisíc nebo 10 milionů nových grafických karet. A to by s tou dostupností něco mohlo udělat. Pokud to půjde furt stejným tempem, tak prakticky grafické karty furt neexistují. A možná můžeme čekat do roku 2022, než se to zlepší. Stará informace, TSMC má odkoupit EPIC procesory na výpočet a ovládání výrobní linky, co mají v továrně a zachovat spotřebu s tím, že obmění stejný hardware a dají nový. Nevím přesně, ahoj, utáhne ti zdroj 1000W 2390 nebo 3080, aktualizace na stránkách jen za rok 2019, doplň si informace. Je to zajímavý, co? Tam nemám, co ta větší spotřeba? Bych tam neměl rok 2020. Ha. To bych si mohl udělat poznámku, že bych se na to někdy mohl podívat. Já si to napíšu do... Je to pro mě něco, co je úplně nulová priorita, ale jako chtěl bych to sám mít takhle zaevidovaný. Co to je? Spotřeba PC za 2020. Napsal jsem si poznámku a někdy to udělám. Doplňující informace i9K a 2M2 SSD. Takže a, já si to pokusím přeložit, tohleto. Takže předpokládám, že to znamená, utáhne 1000W zdroj, dvě 3090 nebo dvě 3080, když tam zároveň máš přetaktovanou i9, 2M2 SSDčka a 4,5-palcový disky, vodník CPU a poté GPU. Tomu úplně přesně nerozumím. To je vodní okruh na míru a procesor a plánuješ tam později přidávat i grafické karty do toho okruhu, něco takového. 1000W bych řekl, že to dá. To by mělo dát. To by mělo dát. Já bych počítal tak jako celkem reálně 450W na každou tu grafickou kartu v nějaký maximální zátěži. Nebo tím jsme u nějakých 900W. Ale velmi pravděpodobně, když je největší zátěž grafické karty, tak není maximální zátěž procesoru. Takže to by nějak mělo stačit. Další věc je, že tyhle ty hodnoty, co říkám, to je příkon na zásuvce, to není, tam není ta účinnost započítaná. Já si myslím, že by to mělo stačit. A tyhle ty věci, ta spotřeba, to je zanedbatelný, že já vím, NVSSDčko bude 5W, všecko bude 5W, každý, to je zanedbatelný, to je vlastně 30W dohromady, to se ztratí v té účinnosti, to by mělo fungovat. Ahoj, mám AMDčko Ryzen 2600, 16GB RAMky a Radeon 5700, do čeho zainvestovat, abych si zvedl herní výkon tvýho počítače? V současnosti je nejhorší doba v historii, kdy řešit něco s herním počítačem. Je to smutný, ale je to tak. Takže pokud můžete vydržet na tom, co máte doposud, vydržte. Protože v současnosti jsou nejvyšší ceny a nejhorší dostupnost, především grafických karet, co kdy byly. Takže tak. Jinak, to není špatný počítač. Jako není nejnovější, ale není špatný. V zásadě 1,5 stará generace procesorů, celkem v pohodě. A k tomu tak nějak jednu generaci stará grafická karta. Je to tak, ne? Je to tak. Takže to je celkem v pohodě počítač, já bych řekl, vydrž na tom a až se situace trošičku znormalizuje, tak v zásadě, pokud máš základní desku, která umožňuje 5000 procesory tam dát, což si ověř na stránkách výrobce základní desky, pravděpodobně k tomu bude potřeba aktualizace BIOSu, tak bys mohl udělat tenhle upgrade a grafickou kartu budeš moct vyměnit celkem kdykoliv. Dvě 390 bral kolem 1000W sami o sobě, takže spíš 20W raději. Jedna věc je, co je raději, že my nevíme, co na tom bude dělat tenhle ten člověk. Jako, pravděpodobně to nebude na hry, dvě 3090. Tak co by na tom takový člověk mohl dělat? Renderovat v Blenderu. Tak co se týká renderování v Blenderu, tak pokud se nemýlili, pokud to ještě nezměnili, tak tam v zásadě je možný renderovat prakticky jenom na grafických kartách nebo procesoru. Ano, existuje tam i mod grafické karty plus procesor, ale co jsem se naposledy koukal, tak velikost tajlů nebyla přidělovaná inteligentně, ale byla přidělovaná globálně. Takže buď se ty tajly udělali velký pro grafickou kartu, tím pádem zdržoval procesor, nebo se to udělali malý pro procesor a tím pádem grafická karta nejela efektivně. Takže
pokud to bude něco takového, tak bych stejně řekl, že nepojede zároveň grafická karta a procesor. Já předpokládám, že tento procesor má, tento zdroj má. Takže já bych to zkusil a jako asi se nestane nic. Takhle, tohle to bude výdaj při současných cenách třeba 150 tisíc, 100 až 150 tisíc. Takže klidně si můžeš koupit měřák do zásuvky takovejhle, který bude stát, já netuším, kolik stojí, 200, 500, něco takového. A zjistíš, jakou to má spotřebu, a když zjistíš, že se ti ten počítač restartuje, protože zdroj to nezvládá, tak si koupíš ještě k tomu zdroje. Já bych řekl, že by to mohl utáhnout, pokud nepojede skutečně i procesor, i grafiky naplno. Jak vidíš ceny RAM a paměti SSDček? Prej jejich ceny stoupají, pokud o tom byla řeč, přišel jsem pozdě. Nemluvil jsem o tom, ale je to tak. Já jsem teďko řešil nákup paměti pro jednoho zákazníka. A koukal jsem se, že paměti, který tam mě, to je počítač zhruba půl roku starý někdy, trošičku víc než půl roku, třeba 8 měsíců. A koukal jsem, že ty paměti jsem před těma 8 měsícema kupoval za, já teďka už nevím, dejme tomu za 3000 korun, 30 GB asi něco takového, zatímco obdobné paměti v současnosti stojí třeba 4200 korun. Takže už určitě k nějakému nárůstu ceny došlo. Je to něco, co podle mě zas tak moc lidi trápit nemusí. Jasně, že to není příjemný, že ty ceny se zvedají, ale operační paměť má tu úžasnou výhodu, že je možný kdykoliv rozšířit. Prostě teďko si koupíte jenom jeden modul, protože to je drahý, a třeba za půl roku nebo za rok to zlevní a koupíte si druhý modul. To by se neměl být problém. A taky ty ceny nejsou zas tak vysoký, že jako když kupujete celý počítač a je tam rozdíl, dejme tomu počítač za 60 tisíc a je tam rozdíl na pamětech 3 nebo 4 tisíce, to je tisícovka rozdíl, tak na 60 tisících to není nic podstatného. Jako grafická karta, když místo 390, když místo 42 tisíc stojí 75 nebo 100 tisíc, to je šílený rozdíl. Ty paměti nejsou nic úplně katastrofálního. Já to neřeším. Je nějaký info USB 4 Thunderboltu 4, kdyby mohly být jako standard na mainstreamových deskách? No, to je věc, o který se úplně moc nemluví, ale jako já bych očekával, že s tím Alder Lakem by to mělo přijít. To si teda myslím. A tím pádem by mě to nepřekvapilo ani na AM5 platformě. Takže já bych řekl, že možná by se mohly začít objevovat koncem tohohle roku a řekl bych, že na všech deskách nebo jenom na lepších deskách by měly být tak nějak během příští roku. To bych očekával. Co se týká toho té USB 4, jaký je rozdíl mezi Thunderboltem 4 a 3? Už ani nevím. Myslím, že tam je nějaký stejný rozdíl, teda je tam nějaký stejný datový přenos, ale jsou tam nějaký drobný výhody, ale úplně si nepamatuju jaký. A v zásadě USB 4 je to, co je Thunderbolt 3. Takže dá. Ano, přesně tak. Přesně tak. Nevím, co říkáš přesně tak. Jestli ten Blender třeba? No. A jako jestli to je Blender a budeš tam renderovat na dvou grafických kartách, tak by ti 1000W mělo stačit. Zdraví. Chtěl bych poprosit o nějaké doporučení základní desky pro AM4 3700X do 6500 Kč. Já nedoporučuji konkrétní komponenty. Vždycky se můžeš podívat vykřičník YouTube. Tak, tam se můžeš podívat, jaký počítače stavím, s čím stavím, to ti můžu doporučit. Jinak bych řekl, 3700X, to je 8-jádrový procesor, jednu generaci starý, a 8-jádrový procesory nemají žádnou šílenou spotřebu, takže na to ti bude stačit i obyčejná základní deska. 6500 Kč je určitě overkill. Myslím, že za nějakých 3500 Kč budeš schopnej pořídit hodně dobrou základní desku. Já bych řekl, že v naprosté většině případů teďko pro AM4 používám, ono se to jmenuje, něco jako Asusův Gaming B550+, myslím, že tak nějak se to jmenuje. Asus B550+, myslím, že tak. Mám takový pocit, že to je kolem těch 3500, něco takového, plus minus nějaká stovka. A jako je to úplně v pohodě deska a do ní se nebojím ani dát 16 jádrový procesor. 6,5 tisíce, ušetři 3 tisíce a můžeš si koupit větší SSDčko nebo něco takového.
Zdravím, je fajn tě stihnout po další době. Plánuješ nějaký video o skládání počítače? Ano. Plánuju video s 64 Threadripperem. Odhaduju, že by mělo být někdy příští měsíc. Já jsem byl strašně lucky, že jsem zhruba dva měsíce před krizí s grafikama koupil 370 a 17 000. Dobrý. Já jsem si svýho Ryzen 5 2600 vyhnal na 4 GHz. A máš kolem 5% výkon víc. Asi tak, no. A to ty první generace Ryzen, úplně první generace, tam jako přetaktování bylo dost slušný, protože vlastně všechny šly tak jako 39 až 4 GHz. A ty základní frekvence nebyly tak vysoký. A i při jednojádrové zátěži pořád byl nárůst výkonu. Teďko čím je to pokročilejší a AMDčko se naučilo hnát na vysoké frekvence třeba jednojádro, tak při přetaktování všech jader, když srovnáte všechny jádra na nějakou vyšší frekvenci, než je základní frekvence všech jader, tak sice to všejádrovýmu výkonu pomůže, ale třeba pro jednojádrový výkon je tam nějaký úbytek. Že dejme tomu, procesor normálně boostuje na 4,8 GHz a vy přetaktujete procesor na 4,5. To znamená, že pro ten jednojádrový výkon je tam pokles. Náhodný příklad. Pokud ti stíhá výkon počítač na hry, zkusil bych GeForce Now, když jsou grafiky, kam už to používá maximálně pokud. Rozhodně jako tyhle ty služby pro nějaký vzdálený hraní, řekněme, jsou v současnosti trošku zajímavý. Samozřejmě tyhle ty služby mají pořád největší problém v dokonalosti internetu. Takže když není velká rychlost internetu, bude kvalita obrazu horší a když nemáte dobrou latenci, tak to třeba bude cítit trošku gumově. Ale určitě to je v současnosti řešení, když hold teďko půl roku nebo rok nejste schopný koupit grafickou kartu. Já netuším, kolik takové služby stojí. Pravděpodobně několik stovek za měsíc, no tak jste schopný dát několik stovek za měsíc a hrát si. Určitě to je řešení. Asus B550 TUF, Tomahawk Soup, poděrsky. Zatím nejvíc mám Ryzen 2600 na 43 GHz All-Core, který výstav 45 bez testu. 5900X a boost 5 GHz přetaktování max na 45-46, výkon ve hrách je pak ničeho. Přesně tak, no. Jako musíte vědět, na co to máte. Pokud to máte na hry, je tam úplně v pohodě to nepřetaktovávat. Pokud víte, že budete na tom procesoru renderovat grafiku, tak vám to přidá výkon navíc. S tím přetaktováním je to tak, že už pomalu, ale jistě přestávají mít význam kupovat dražší Intel K procesory, protože i NEK jsou hnaný na hranu výkonu i teploty. No tak tam je ještě trošičku rozdíl v tom, že na hranu teploty ano, ale dejme tomu, ty K procesory i bez přetaktování v tom svém továrně nastavení mají vyšší frekvenci než ty nepřetaktovaný. Takže i bez přetaktování ty K procesory mají trošku výhodu. Ale rozhodně to není tak, že procesory běží na 50%, K procesory běží na 60% a jste schopni přetaktovat na 100%. To už tak bohužel roky skutečně není. GeForce Now 270 měsíčně. Ale můžete to klidně zkusit. Já jsem tohleto nikdy neskoušel, já jsem naštěstí stihnul koupit grafickou kartu hned po uvedení. Ještě pár měsíců po uvedení to jakž tak šlo, jakože to jsem zvládal tak nějak dostávat grafické karty, tyjo, ale v lednu totálně všechno vyschlo. Jsem za poslední asi 4 měsíce jsem dostal dvě grafické karty, takže. Jde to i free, ale počkáš. Co, tenhle ten GeForce Now, že je bezplatný? Že i bezplatný na vyzkoušení? Tak to už vůbec nevím. Když se o tom bavíme, ty jsi zrušil taktování u svého procesoru, dřív jsi měl stabilně tuším 4 GHz, teď máš v základu, ne bez přetaktování. Ano, myslím, že už jsem to říkal někdy minule nebo předminule, ale já nevím, jestli to bylo po nějaký aktualizaci, nebo to bylo prostě samo od sebe. Se mi počítač několikrát zaseknul, tak jsem snížil přetaktování, je to v pohodě. Tak to je taky jedna z vlastností přetaktování, že přesto, že to rok, dva, tři, čtyři může být stabilní na nějaký frekvenci, tak je možný, že po nějaký době to přestane být stabilní a je potřeba to trošičku snížit. Tak já bych řekl, že to mohla být jedna z věcí, která tomu
která tomu pomohla, že jsem tu přetaktování zrušil. Mě to pro většinu věcí zas tak neomezuje, jako možná, že jsem tím ztratil zase těch, já nevím, 15% výkonu v premiéře. Ale to je zase jediná věc, kde to řeším. A stejně já jako renderuju videa, který renderuju dlouho, jakože to jsou dvouhodinový 4K videa, tak to se exportuje třeba hodinu 30, hodinu 40. No tak tam je 10 minut už celkem jedno. Stejně to na to odejdu od počítače. A zase, když to je něco krátkého, tak je mi jedno, jestli to renderuje 9 minut nebo 10 minut. Takže já tím nejsem omezený a každopádně vím, že teď budu upgradeovat na výkonnější procesor, který by měl být asi velmi podstatně výkonnější. Očekáváš v době 1 až 2 let zase obrovský skok ve výkonu procesoru a grafických karet? Například, když AMD přišlo s Ryzenem, narazíš na Apple procesory, jejich výkon už mají v podstatě něco jako Big Little, to teprve chystej Intel, určitě AMD a Intel nebudou chtít zůstat pozadu a poroste obecně výkon. No to je super věc, co zmiňuješ. Takže jedna věc je, že od příští generace AMDčkovských grafických karet už se dá očekávat chipletový design. Respektive to nebudou malý chiplety, ale budou to celkem hodně velký chiplety. Zase to budou dvě grafické jádra, plásnutý hned vedle sebe a potom nějaká zase ten IO chip, nějaký ten komunikační chip. Jo, mimochodem já... Dejme tomu minutu, potom tady dám, no, ani nedám subscribers, protože prostě skončíme. Takže tak, to je něco, co se asi už od příští generace AMDčkovských grafických karet dá očekávat. Tak potom uvidíme, jestli to bude najednou něco zase strašně super výkonného. A dejme tomu AMDčko na nějakou dobu výrazně přestihne Nvidia, nebo ne. Je klidně možný, že to bude neúplně úspěšný. Tak to je jedna věc. A druhá věc je, že obecně Apple má ten svůj procesor na ARM architektuře, což je vlastně to, co je v telefonech, a jak už jsem říkal, o tamtud už známe větší, menší procesory. A co jsem slyšel, tak něco jako, že AMD, teda Apple má uvést nějaký 40-jádrový procesor pro stolní počítače, což je zase něco, co především Intelu trošičku počechrá pírka. Protože AMDčko na to aspoň má nějakou odpověď. Má svýho 64-jádrovýho Threadrippera, to by měl být v pohodě. Ale Intel, jako jeho intelovská high-endová platforma je prakticky úplně mrtvá. Jako když jste naposledy slyšeli, že si někdo koupil 18-jádrový Intel. Jsem výrobce počítačů a řekl bych, že za celý loňský rok se neprodal ani jeden high-endový Intel. Myslím, že ne, myslím, že... Nebo možná já nevím, jestli to bylo loni nebo předloni. No prostě už je to fakt dlouho a bylo těch počítačů fakt málo. Takže určitě to je super, jako konkurence ze všech oblastí je to nejlepší, co můžou zákazníci dostat. Naprosto, naprosto. Má to mít 2x až 3x takový výkon, nárůst výkonu se skoro stejnou spotřebou. Řešil jsi někdy připojení grafické karty DisplayPort, ale monitor je HDMI, když se koupí kabel, který je elektrický DisplayPort a HDMI, za to je bez problému. To je úplně běžný, když máš na grafické kartě DisplayPort konektor, tak existují pasivní redukce, které jsou prostě maličkatý, prdneš to tam a potom zapojíš HDMI konektor do té redukce, HDMI konektor do monitoru a je to. Tímhle s tím směrem to jde, naopak je to problém. Jakože kdybys měl HDMI a potřeboval si to do DisplayPort do monitoru, to by byl problém. To existují na to nějaké aktivní redukce, ale to je šílený. Ale z DisplayPortu na HDMI do monitoru to je úplně běžný. Tak jo, hledajte se, to je asi teďko všecko. Vymyslíme další termín streamu o počítačích, co 6. To by mělo být dobrý, ne 6. To už budete potom Computexu, to by mělo být dobrý, takže jedem. 6. Uvidíme, co Computex. A je to. Tak, já vám děkuju za pozornost. Čekat, vzal jsem správně. 6.6. Děkuji vám za pozornost a uvidíme se příště a pravděpodobně po příštím streamu počítačí by snad už mohlo být to video s tím 64-jádrovým Threadripperem. Díky za pozornost a pokud jste na YouTube, tak pod videem bude odkaz na tu playlist Subnautiky. Tak zatím.